Takže čau, já jsem Radin a vítám vás u dalšího videa. A v tajto videu bych vám chtěl říct takovou menší story, která se dneska přehodila. OK, tak jdeme na to. Takže já bych asi tak začal. Asi takhle. Konala se středa 24.2.2016. No, to je trapný. Takže ne. Bylo to asi takhle, jak z názvu videa se můžete všimnout, tak to bude něco o Fety. Abychom to teda řekl, tak Fety vlastně přijel do Havlíčkova Brodu, ne vlastně vidím já. A vlastně přijel jsem i se Sárou, nebo prostě přijel jsem Fety. Sára chodila na školu, na kterou chodím já. A to vlastně, jak se to vlastně všechno stalo. Já mám vlastně školu do dvou a to jsme šli normálně na oběd. Prostě já si tam žil na pána, jsem si tam prostě seděl, teď jsem si tam dával tu čočkandu s tím vajcám, prostě co jsme měli k obědu, a teď prostě si tam sedím, že jo, tam prostě spíme celá tři hostou a teďka prostě kámoš na mě, je marné koukej, čup tam jde Fety a říkám, no jasný, pičo, podívám se tam a vidím Fetyho, jak si to kráčí do naší školy, vedle něj Sáru takhle drží tu kabelku a jsi. Prostě hned mi bylo jasný, že to je Fety a pičo, já jsem takhle se zopla. Ty vole! A než jsem přemýšlel, sakra, co mám teďka dělat? Prostě první, s kterou jsem udělal, tam jsem, hej Fety, prostě jsem tam skoro zařval na celou dělu, hej Fety. A prostě chytl jsem talíř, spíděl jsem ho odníst, my jsme to ještě měli koblik, já jsem prostě měl dřel talíř, vedle koblik, jak jsem to prostě chytl jsem talíř, na to jsem hodil ty příbory, vzal jsem koblik, běžel jsem tam k tomu, jak se mu říká, ke kuchařka, jsem to tam naházel, mám jsem tam rozbil talíře, mám jsem tam i zabil tou vidličku, jak tam úplně odletěla, od tam, jak jsem tam s ní prostě hodil, ona odletěla, na šestý nespadla na zem, ale dobrý no, pak jsem tam malem rozčistil ten talířek, na čem byl ten koblik, ty vole, malem měli bez talíře. No, jsem to spíděl, teď prostě ty vole, jsem to tam takhle spíděl, aby jsem stihl Fetyho prostě, přesně nevěděl, jako proč tam jde, že jo. No, a prostě tvoje bylo bacha, prostě jsem na bule běžel, mám jsem tam dal učitelku, ty vole, to bylo hrozný. A teď jsem tam prostě došel, že jo, a prostě teďka Fety, vidím, pičo, najednou, tam byl prostě byl ve skřínky, já jsem takhle vyšel. A vidím Fetyho, jak si jde, vedle něj sár a prej. Já jsem měl mikinu, že jo, a měl jsem si mít asi takhle rozepatou, takhle. A a měl jsem tady to triko ve škole, protože mám i teďka tady ve videu. No a prostě jsem, a teďka vidím Fetyho, a prý já nej. Čau Fety, a no dár, víc se prostě mě pozdravil. No, myslím, že mě pozdravil, jste už nepamatuju, ale myslím, že jo. A prý já nej, koky Fety, co mám. A takhle jsem roztáhl toto, tu mikinu, kterou jsem měl, a prý koky, co mám, prostě že jo. A prý no, dobře, ty prostě mě pochválil, prý. No, něco takového mi řekl, prostě, že jsem dobrý prostě, no, že jsem, no a pak teda šel do ředitelny, za ředitelem, no a co zástupkyní, no. A tam vlastně jsme čekali, až tam prostě Fety něco vyřídí. No samozřejmě všichni, co tam byli, tak byli v chodbě vlastně, vlastně ve velký hale jsme tam byli, no. A čekali jsme na Fety a pak tam přišla zástupkyně. Málem nás od tamtu vypakovala, že jsme si s ním ani neřekli čau, protože tam byla tak nasraná, no, jako bylo to hodně. No pak Fety vyšel, že jo, z té ředitelny a teď prostě jenom Fety prostě, myslím, že je to udělal, takhle si hodil, že jo, tu kapucu. A je prostě tam šel a teďka prostě čau, Fety, pičo, jsem si na něj šahl dokonce. Já jsem ho poplácal po něm, čau Fety, jak jsem mu poplácal. Piči, vole, Libovka. Pak prostě Fety a teďka prostě, takhle Fety si jde, že jo, prostě tam po té hale a teďka prostě taková grupa za ním jde prostě, ty vole, si tam prostě jde, že jo, všichni s mobilama připravený, vole. A já tam, jo, ještě předtím, tak největší pán, prej, prostě já jsem měl ještě učil se to není s češtinou, takže to bylo ještě horší. Tam předtím se slyšíte, prej, hoší, na pána, vytrhnu to z češtiny, vytrhl jsem papír z češtiny, už nemáme dělat, ale to nevadí, pro Fety, jo, cokoliv, že jo. Teď jsem to asi říkat neměl, že se na to nedívá paní učitelka. Na češtinu. No.
Prostě jsem to vytrhl z toho sešitu, no. Kam, pardon, paní Mišelko, omlouvám se vám. Já vám za to napíšu diktát za jedna a bude se vám to líbit. Doufám, že jo. No a jdeme dál. Tak prostě fety si to jde, že jo. A teďka prostě, myslím, že jsme se s ním fotili před dveřma školy. Jo, já myslím, že on se tam fotil, nevím. No a byl jsem tam samozřejmě já, což jako dobrý, jo. Pak tam šel na nádvoří, že jo. A prostě tu vole, prostě tam jsou ty fety a kolem mě prostě daf lidí, ty vole. No a tak jsem tady, jsem dostal autogram a fotky, které vám tady někde hodím. Tady jsem se vyfotil s fety a tady jsem se vyfotil se Sárou, která taky naštěstí dávala podpisy a tak. Takže jsem se s ním poprvé podepsal a vyfotil. Prostě si představte, prostě fety tam stojí kolem něj, prostě lidi jak svi. A prostě tam Sára samotná tam prostě. Já když jsem ji viděl, jak ona vyšla, tak jsem si říkal, sakra, mám dzeň nebo ne, aby mi dala. A pak jsem nakonec šel. Jakože, no a prostě byla to daleko syně, fety zase zábavný, že jo. A ještě co bylo dobrý, tak když jsem se s ním fotil já, tak prostě, že jo, prostě tady stál fety, že jo, já jsem tady stál vedle někdo, ještě stál ještě někdo, aby stál vedle nich. No, a takhle jsem si, že jo, zachytl mobil, že se s ním chce vyfotit, jako se chytil něco na pána. No, a takhle jsem tam prostě stál s tím mobilem nahoře, a teď prostě fety stál, že jo, zase těma fotí a teď se natočí na mě, jakože na můj foťáka prima. Tohle je týpek, ten už to má připravený, jen to vyblejskne. Myslím, že mi nějak takhle to řekne, prostě tak se s ním vyblejsk, víte co. Libovka. Musím říct teda. Jo, krovka je nejlepší, no. No a to teda, bylo teda všechno. Pak ještě, co ještě bylo nejlepší, tak já jsem vlastně pak šel učitelce dát, vlastně jsem šel dát ten sešit z češtiny, protože jsem tam ještě musel něco dodělávat. No a nejlepší bylo na tom prej. Já jsem tam šel, že jo. A teď prostě jsem byl, jakože tam je taková místnost, než vejdete do ředitelny. A teď prostě tam slyším, jak tam učitelka řve. Já prostě mi začala řvát, ty vole. Já jsem to slyšel, jak si mě. Jsem se tam normálně bál lítat, prostě někdo normálně sežere. No ty vole. Tak jsem tam prostě zaťukal, že jo. Jsem tam vyšel a teďka ona tam nasraná si tam sedla na židli. A teď jsem tam prostě dal sešit, že jo, prostě nasraná jak svině. A potom říká, prosím tě, Martine, řekni mi, jak se jmenuje tady ten kluk, co tady byl. A já říkám Fety Pillow, jako Fety Pillow, no on má jako přezdívku Fety Pillow, no. A potom, no a jak se jmenuje? No, já vím akorát, že se jmenuje Karel. No, říkám, no, dobře. A mohl bys mi zjistit jeho příjmení? A říkám, no, to on ještě žádný příjmení, on ještě svoje příjmení nezveřejnil, nebo aspoň myslím teda. No, a tak mi to zjistíš, veď, no, říkám, no to nevím, no. Jako, od Fetyho zjistí příjmení, to jako, to asi nebude říkat nikde, jo, ale, tak jedno. No, já jsem tam prostě musel, tyho, vyhláskovat, prostě, jak se to píše, tyho, snad se nebude dívat, tyho, nebo to je jedno. Jo, a ještě jednu věc, kterou jsem vám chtěl říct, nevím, jestli o tom víte, ale že si dejete Stejka a jeho dotykáč, Stejka nejnovější, který vyšel dneska, tak tam Stejk říkal, kde se narodila Marťa a hodně mě to překvapilo, ale Marťa se narodila podle něj, nebo takhle, Stejk říkal, že se narodila někde na Vysočině a napsal tam Havličku Brod, což je super a je super, že se na Vysočině, že máme takový populární lidi, jako, no, když jako Marťa není zase tak populární, že taky jako netočí na YouTube, ale vlastně známe od Stejka, no, takže myslíte teda, o kom mluvím, no, takže je super, že vlastně Fety, že jo, že je prostě Střebíče, takže a Marťa z Havličkova Brodu dokonce, což je super, nebo aspoň takhle Stejk to psal pod dotykáči, takže se na to určitě podívejte. No a já myslím, že už by to bylo pro toto video všechno, pokud se vám to líbilo, určitě like, budu rád, když dáte jeho odběr a uvidíme se u dalšího videa. Já se s vámi loučím, budu se vás těšit a zatím čau!